Takže čus lidi, já vás zdravím ve svém šíleně špinavém tričku. Tohle je z práce a tohle to je bráško a bráškové a holky od kynutejch knedlíků, kámo. Takže to jsem já, takhle tady vypadám teďka, tyhle, udělal jsem z toho video, ne? Jsem nazval Felix Zoko. My sex skit, takže šupito presto, avale, danči na YouTube kanál můj a poslechnout si My sex skit, ok, už tam visí tenhle ten track, kde jsem ho nazval Myslím na tvou prdel, a to je do jiného insta od Big L, a tady to je do daleko lepšího insta, do kterého dával super crew. Takže čekuj to, je to fakt dobrý skit. Zatím čest.